Takže ahoj, Ahoj lidičky. My vás vítáme u tohoto videjka. Toto videjko je sbírka našich Pet Shopů, oblíbených. Ano. Můžeme jít na to? Doufám, že jsi vybrala oblíbený. Jo. Ahoj, lidičky, jak se máte? To už jsem říkal. No, a je 8 hodin ráno. Ano, to asi. No, to je jedno. Takže já jsem Ajka. Já jsem Leon. Takže já tu mám Dylana. Já jsem Dylan. Já jsem Cleo. A já jsem Viva. Vivo. Je tu Berka. Já jsem Kráska. Já jsem Rouven. Já jsem Lukas. Já jsem Natálka. Já jsem pan Krabs. A já jsem Ola. Já jsem Jack, neboli Jack. A já jsem Pavel. A já jsem Zek. Jau. Teda Adam, sorry, Adam. Zek je moje přezdívka. A já jsem Tomáš. Takže toto by bylo všechno. Snad se vám videjko líbilo, dávajte like, koment, odběry a čauky. Zvonečky a čauky. Ahoj. A zvonečky pro to, aby nám vám neuniklo žádné nové video. Musíte si zakliknout vše, aby vám chodily zprávy, že někdo něco natočil. Takže čauky. Čauky.